Strana 26, cvičení 3, přečteme si zadání. Dopente správné jednotky, jednotky hmotnosti, a já si pomůžu tou tabulkou, co jsme používali v předchozích cvičeních. Tak, 3,2 kg jsem převedl na jednotky, kterých je 3200. Aha, co se tady teda dělo? Tady byla desetiná čárka a posunula se o jedno, o dvě, o tři místa doprava, to znamená, že jsme násobili tisícem, čili já hledám jednotku od kilogramů, která je tisíckrát menší, tady gramy. Ano, jeden kilogram má tisíc gramů, takže jsme museli násobit tak. 16,3 kg rovná se 1630 čeho. Desetinou čárku mám tady, nebo jsem měl, a teď se to pohnulo o dvě desetiná místa doprava. Násobili jsme dvě, dvě desetiná místa, dvě nuly. Aha, takže takhle, tak tentokrát to jsou dekagramy. Já použiju tu mezinárodní zkratku, ale klidně můžete psát i tu českou. Tak, teď jsme na těch dekagramech a tady si udělám trošku pořádek. Dekagramy, mám jich 8,6 a převedl jsem na jednotky, kterých je 80,6 desetin. Čili se nám to posunulo o jednu desetino, jedno desetinné místo doprava, násobili jsme deseti, takže doprava násobit menší jednotka gramy. Tady, deseti. Jeden de dekagram má 10 gramů. A teďka jsme na dekagramech 94,6 a převedeme na 0,946 tisícin. Co se tady dělo? Tady byla desetiná čárka, ale tentokrát to šlo doleva, čili se dělilo hledáme jednotku, která je větší a která je stokrát větší. Jeden kilogram má 100 dekagramů, takže tady, kilogramy. Takhle. No, tohle není úplně lehké. No, tak si to vyzkoušejte teďka vy, tady na těch dvou. Prosím, přerušte si video a já vám tady udělám trošku pořádek, ať se vám to neplete. Máte? Bezvadný. Vy jste zjistili teďka, že to jsou převody tady z té malé tabulky nahoře. Takže 3,61 setin tuny a desetiná čárka se pohnula tady o tu sem. Doprava násobili jsme deseti, takže to budou menší jednotky, desetkrát menší jednotky. To máme tady. Metrické centy, takhle. 8,15 tuny, tak jsme tady stále na tunách, rovná se 8150 čeho. Co udělala desetiná čárka? Byla tady jedno, druhé, třetí místo, desetiné doprava, násobili jsme tisícem, čili na menší jednotky, které jsou tisíckrát menší, jedna tuna má tisíc menších kilogramů, takže tady budou kilogramy. Podíváme se, uklidíme řešení, gramy, dekagramy, gramy, kilogramy, metrické centy, kilogramy. Bezvadný, takže jsme to dali dohromady a vyřešili jste tadyhle to i sami? Bezvadný, takže se začínáte orientovat v převodech jednotek hmotnosti za pomocí desetinných čísel.